Takže dětský folklorní soubor Břesoviánek. Soubor byl založen v dubnu 2014 a v současnosti ho navštěvuje 12 děvčat a 3 chlapci ve věku 2,5 až 12 let. Vedoucími souboru jsou paní Jitka Skalková, Petra Vilímková a pan Josef Skalka. A pod jejich vedením se děti schází jednou týdně a formou her a zábavy se snaží děti zapojit do vytváření choreografie. Děti teď vystoupí s pásmem dětské jarní hry a tanečky a hudebně na harmoniku doprovodí pan Vladimír Kabrna. Zatleskejte jim.
Thank you.
Děkujeme.